Takže jako první bych ráda mezi námi přivítala paní doktorku Janu Hutínkovou, místopředsedkyni Asociace muzeí a galerií České republiky. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den. Vidíme, my vás krásně vidíme, my vás dobře slyšíme. A paní doktorka si pro nás připravila vlastně příspěvek, ve kterém chtěla ukázat, jaké vzdělávací aktivity muzeí se dějí a jakou inspirací právě tyhle aktivity mohou být například pro knihovníky. Ty světy jsou velmi blízké, i třeba z pozice našeho pracoviště si myslím, že je trošku vzdálené, protože je pravda, že muzejním prostorům zase tolik jak si pozornosti nevěnujeme, takže jsem moc ráda, že tady tato konference je i příležitostí pro nás dozvědět se něco více a třeba více propojit ty naše zdánlivě různorodé světy, ale ukáže se asi, že budou vstřícně směřovat k jednomu a stejnému cíli. Takže paní doktorko, máte slovo a vítáme vás na konferenci. Dobrý den, přátelé a kolegové a kolegyně. Já jsem velmi ráda, že jste mohu vašeho jednání účastnit. Poslouchala jsem velmi živé a podnětné příspěvky a trošku jsem se bála, jestli ten můj příspěvek nebude příliš obecně zaměřený, ale předpokládala jsem, že na vaší konferenci pravděpodobně dosud nevystupoval zástupce muzeí, a takže jsem to vzala trošku už i s historickým exkurzem, ale nakonec si myslím, že to může být přínosné a doufám, že pokud jsem prvním vystupujícím za obor muzeí, že nejsem posledním a že v dalších vašich konferencích další kolegové budou mít možnost představit potom třeba i konkrétnější projekty. Když se bavíme o muzeích, tak se musíme bavit hlavně o fenoménu sběratelství, a to je s lidstvem spojeno od pradávna, ovšem ve středověku mělo hlavně funkci reprezentativní. Až od 18. století, jak se vyvíjejí vědy přírodní, jak se vyvíjí průmysl, jak se zavádějí nové způsoby hospodaření do zemědělství, tak se najednou zjišťuje, že je potřeba budovat programově sbírky, jako jakýsi konvolut i studijního materiálu. A tady již vlastně můžeme identifikovat, že se objevuje pedagogicko-didaktický potenciál záměrně vznikajících sbírkových kolekcí. Konec konců vždycky byla názornost vnímána jako důležitá součást vzdělávání a v českém prostředí výraznou roli pro vznik muzeí sehrály hospodářské a průmyslové výstavy na konci 18. a 19. století. No a teď jsem si skočila někam jinam. Tak teď doufám, že se dostanu tam, kam potřebuju. Ano. Muzea nově vznikající byla poměrně silně propojena se školami. Konec konců první muzeum na našem území, za první muzeum považujeme v roce 1818 vzniklé muzeum při Opavském gymnáziu. Vznikají muzea v regionech a často vznikají při gymnáziích nebo dalších typech škol. Mezi zakladateli těch regionálních muzeí se často objevují jako vůdčí osobnosti pedagogové. A často je muzeum v těchto počátečních dobách vlastně chápáno jako kvalitně vybavený školní kabinet. Ale to je jenom určitá fáze, protože čím dál tím víc vlastně v roli v činnosti muzeí se klade důraz na tu sbírkotvornou, výzkumnou a dokumentační činnost muzeí. Ty instituce se trošku emancipují od toho školního prostředí, i když ta výchovná a vzdělávací funkce zůstává zachováno, ale to spojení se školním volnější. A muzea začínají řešit vlastně to, jak dostat žáky do muzeí. Takovými průkopníky v této činnosti na přelomu 19. a 20. století jsou muzea umělecko-průmyslová, protože tam
běžně chodí žáci odborných a učňovských škol, aby tam právě získávali ty vzory pro svoje vlastní studium a vzdělávání a pro svoji vlastní tvůrčí činnost. Ale vlastně, když jsem se zabývala tou historií muzejnictví z hlediska pedagogické činnosti muzeí a vzdělávací činnosti muzeí, tak jsem si uvědomila, že vlastně nic není nového pod sluncem. Spoustu otázek a spoustu tezí můžeme vnímat jako velmi současné. Muzejní pracovník nesmí být nadále jen rozmnožovatelem, ochráncem a zpracovatelem sbírkových fondů, ale musí být učitelem. Musí spolupracovat se školami a učiteli a získávat mládež, nebo jen tím si muzea vychovávají své budoucí návštěvníky. To jako kdybychom četli ze současné učebnice muzejnictví a přitom jsou to slova z roku 1926. Tenhle pohled vlastně muzejníky nikdy neopustil a je možná tak trochu smutné, že ačkoliv běžná veřejnost muzea určitě vnímá jako města vzdělávání, místa, kde se mohu něco dozvědět, něco naučit, tak se to vůbec neodráží v pozici muzeí v tom formálním vzdělávání a pořád vlastně o to být vnímán jako vzdělávací instituce muzea tak trochu budují. I když vlastně už od první republiky se muzeáci mají tak, že vlastně ty sbírky poskytují vědě, podněty a látky k odbornému poznávání, školám příležitost k názornému doplnění vyučování a široké veřejnosti příležitost k rozšíření a prohloubení vzdělání. Tohle ten přístup je snaha propojit do definice, mezinárodní definice muzeí. Ty snahy se objevovaly vlastně definovat slovo muzeum už v 18. 19. století, ale konkrétní podobu dostali po roce 1946, kdy je založena na prvním plenárním zasedání UNESCO Mezinárodní rada muzeí, zkrátka ICOM. A ta také hned vytváří první definici muzea a ve stanovách v roce 51 objevuje už i vzdělávací role muzeí. Taková nejdéle trvající mezinárodní definice, světová definice muzeí byla formulována s výrazným českým přispěním v roce 1974 a s drobnými úpravami byla platná až do roku 2022. Důležité je vlastně v tom jejím znění bylo, že získává, uchovává, zkoumá, zprostředkovává a vystavuje pro účely studia, vzdělávání a zábavy hmotné důkazy o člověku a jeho prostředí. To je to, čím jsou muzea specifická, tím, že pracují s hmotnými doklady o vývoji člověka a společnosti. Se mění a musí na to reagovat i muzea, protože jsou institucemi, které poskytují veřejnou službu. A tak od roku 2018 se projevuje ve světovém muzejnictví diskuze o potřebě nové světové definice muzea. Ta byla schválena na generální konferenci ICOM v srpnu 2022 v Praze. A vlastně jsme moc rádi, že i když reflektuje nové podněty, nové úkoly, tak zároveň je stále v té definici přítomna i ta vzdělávací role. Tady vidíte vlastně znění, poměrně složitější znění té definice, ale nabízejí rozličné podněty pro vzdělávání, potěšení, reflexy a sdílení vědomostí. Takže vedle toho, že tam stále zůstává ta hlavní role sbírá, konzervuje, interpretuje a vystavuje hmotné i nehmotné dědictví, tak to vzdělávání ani v 21. století není v mezinárodní definici muzeí upozaděno. Jedna věc je snaha vlastně definovat pojem muzeum na mezinárodní úrovni, ale zároveň se na té mezinárodní úrovni už od 50. let konají konference, které se zabývají i vzděláváním v muzeích. Jejich závěry jsou publikovány například v revue UNESCO Museum
A vlastně musíme si uvědomit, že v ICOMu jsou zobecňovány poznatky několika desítek tisíc světových muzeí. A také velmi brzo po vzniku ICOM, brzo po roku 1946, vzniká i odborná komise, Mezinárodní komitet pro výchovu a kulturní činnost v muzeích. Ten také pořádá konference, vydává z nich sborníky příspěvků a zároveň vychází i řada monografií. Pro nás, české muzejníky, je důležité si říct, že Česká republika nebo Československá republika byla zakládajícím členem ICOM a Jan Jelínek, tehdejší ředitel Moravského zemského muzea, byl v 70. letech dokonce zvolen prezidentem ICOM a proto byl také jedním z těch, kdo byli přímo u zrodu té dlouhotrvající definice muzeí a kam teda byla včleněna ta vzdělávací role muzeí. Už jsem to tady zmiňovala, to, čím jsou muzea specifická svým postavením ve společnosti, ale i svým postavením vzdělávacím procesu, je to, že sbírají hmotné doklady vývoje přírody a společnosti. Originální, autentický předmět je vnímaný jako svědectví původní skutečnosti, umožňuje bezprostřední, přímé, věcné poznávání skutečnosti s osobní smyslovou zkušeností a tedy takzvaně z první ruky. A to je věc nenahraditelná a platná do dneška a v tom jsou muzea vlastně jedinečná. Jakoliv mnoho přístupech a formách jsou si přibuzná s jinými subjekty, včetně knihoven. Ale vzdělávání v muzeích je složitá záležitost, protože ať už vezmeme formy nebo slové skupiny, tak se dostaneme do široké škály. Co se týče forem vzdělávání, probíhá to formou výstav, přednášek, publikací, až po speciální edukační programy pro školy i pro veřejnost. A stejně tak pestré je to z hlediska cílových skupin, které můžeme dělit podle věku na předškoláky, žáky základních škol, studenty středních a vysokých škol, dospělou pracující populaci nebo seniory. A nebo úplně jinak. Jsou to návštěvníci v rodinné návštěvě, v návštěvě zájmového kolektivu, v návštěvě kolektivu třídy. Jako individuální návštěvník může přijít člověk do muzea se vzdělávat. Jako individuální návštěvník se specifickými potřebami a tak dále a tak dále. A všemi těmito pohledy se současná muzejní pedagogika snaží zabývat a na nejrůznějších fórech, seminářích, konferencích ta jednotlivá témata muzejníci diskutují. Vzhledem k tomu, jak ta problematika je složitá, je pochopitelné, že zvláště z počátku se muzejní teorie i praxe zaměřila na to zdánlivě nejjednodušší. A protože se zdá, že definovat skupinu žáků a studentů různých typů škol v organizované skupinové návštěvě je vlastně nejjednodušší, jakkoliv, a vy to víte dobře, protože s těmito skupinami taky pracujete, to vůbec jednoduché. Od poloviny 60. let 20. století jsou kabinetem muzejní a vlastivědné práce při Národním muzeu ve spolupráci s muzeem v Gottwaldově, dnešním Zlíně, a Moravským zemským muzeem v Brně pořádány semináře věnované vyloženě spolupráci muzeí a škol. A kabinet vydával také z těchto seminářů sborník. A v tomto sborníku, v těchto sbornících ze 60. let, 60 let staré nebo bezmála 60 let staré, najdeme spoustu zajímavých a inspirativních tezí, které jsou platné do dneška. A zároveň tyto semináře byly pojímány vlastně z našeho dnešního hlediska velmi moderně, protože vedle teoretických příspěvků byly třeba předváděny i hodiny dějepisu, které probíhaly přímo v muzeu, v nich se pracovalo s muzejními materiály, včetně těch trojrozměrných. A cílem těch programů bylo tehdy, stejně jako je dneska, nejen získání těch konkrétních vědomostí o té sledované otázce, ale také bylo cílem přiblížit žákům práci s různými zdroji.
I když v té době nemůžeme zastírat, škola i muzeum byly pod silným ideologickým tlakem z totalitního režimu, tak řada těch zásad je platná dodnes. Jestliže chceme, aby návštěva muzejní expozice splnila své poslání, je nutné, aby její využití bylo v plném souladu s učebními osnovami, aby návštěva muzea zapadala do školního programu, aby se obě strany seznámily se základní problematikou svého působení a s možnostmi té druhé strany. Hovoří se také o vlastně nutnosti hlubších znalostí osnov, učebnic, výchovních cílů a potřeb a možností školy, stejně jako o nutnosti, aby muzejní pracovník znal zásady pedagogiky a psychologie. Musíme jenom souhlasit s prohlášením, že lektor v muzeu by neměl být pouhý průvodce mechanicky odříkávající naučený text, ale měl by být vysoce odborně, pedagogicky i psychologicky školený a měl by k práci přistupovat tvořivě. Jsou to věci, o kterých se nejenom bavíme dnes na našich odborných setkáních, ale které, troufám si říct, většina muzejních pedagogů dnes aktivně ve své práci se školami žije. Ale bohužel i problémy spojené s návštěvou školy v muzeu se za těch 60 let moc nezměnily. Protože v roce 68 na semináři se jako hlavní problém objevuje čas, organizace a manipulace s rozvrhem. Přestože se dneska často diskutuje jako hlavní bariéra návštěvy v muzeu finanční náročnost, ať už jde o vstupné nebo o náklady na dopravu, tak konec konců víme, hlavně my muzejníci v regionech, že bariéry finanční nejsou mnohdy relevantní. Ale ty výše zmiňované překážky, problém, že je na to málo času, že je potřeba to ve škole zorganizovat, že se musí nějak hýbat s rozvrhem, že se musí sehnat další doprovod, když tomu ještě přidáme, že třeba je neochota učiteli při návštěvě muzea zaplatit plně pedagogickou práci, protože on tam přece neučí, on tam dělá jenom dozor, tak to všechno vlastně zůstává platné bohužel i po těch 60 letech. Souvisí to určitě i s tím, že pořád, i když vznikají nejrůznější mezirezortní komise a tak dále, tak jsme ještě nepřekonali ten rezortismus. Pořád, když se bavíme o vzdělávání, tak se bavíme o ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy, když se bavíme o muzeích a o knihovnách, tak se bavíme o ministerstvu kultury a stále cítím malou vůli učinit výuku v muzeu integrální a v systému dobře zakotvenou součástí vzdělávacího procesu. A musíme si připomenout stále platnou poučku. Muzeum je prakticky jedinou institucí, která může v skutku názorně a na originálních předmětech dokumentovat dění ve společnosti a přírodě. Myslím si, že to je vlastně po těch 60 letech s rozvojem moderních technologií, virtuální reality a umělé inteligence ještě důležitější, než to bylo v tom roce 1968, protože vlastně v muzeu máme příležitost a žáci mají příležitost zažít bezprostřední citový a estetický účinek, kterým působí vystavený originální sbírkový předmět i to celkové prostředí muzea, nehledě na to, že mnohdy při těch vzdělávacích programech má možnost se žák a student, případně jiný návštěvník vybraných předmětů i dotýkat, případně s nimi manipulovat. Takže ano, musíme se bavit o tom, že způsoby prezentace těch originálních dokladů se mění a reflektují současnou dobu a současné možnosti, ale pořád ten sbírkový předmět je tím základem. A to jsou vlastně teze z roku 68 a jsou velmi platné, takže vlastně člověk dojde k tomu, že vrátit se k těmto zdánlivě překonaným materiálům má velký smysl, protože si stále uvědomujeme, co je tím fundamentem
nejenom naší podstatou jako muzeí, ale i fundamentem naší práce. Se společenskými změnami po listopadu 89 přichází změny i v oblasti muzeí a galerií. Především vznikají dva velké profesní svazy, oba dva v roce 1990, Asociace muzeí a galerií, která má dneska asi 313 členských organizací a několik stovek individuálních členů, a Rada galerií, která má asi 29 členských organizací. Při obou těchto organizacích vznikají i odborné nějaké platformy, které se zabývají práci s veřejností a pedagogikou. Pro Asociaci muzeí je to Komise pro práci s veřejností a muzejní pedagogiku a pro Radu galerií je to Komora edukačních pracovníků. Obě pořádají každoroční semináře a konference, podobné té vaší dnešní konferenci, kdy se opravdu vyměňují jak ty teoretické vědomosti, nové poznatky v oblasti pedagogické a didaktické teorie, tak také příklady dobré praxe, a mnohdy z těchto seminářů vycházejí i sborníky. Obě ty platformy jsou na webových stránkách svých zapsaných spolků prezentovány, včetně výstupů jejich práce, a stojí za to se určitě o to zajímat. Muzejní pedagogika ovšem stále více začíná být chápaná šířeji. Ale ta práce se školními skupinami zůstává stále její důležitou součástí. A muzejní pracovníci získávají a rozvíjejí muzejně pedagogické dovednosti absolvováním řady seminářů, konferencí, workshopů. Takovou opravdu velmi přelomovou věcí i z hlediska nejenom vzdělávání školních skupin v muzeích a galeriích, ale i z hlediska celoživotního vzdělávání byl projekt Brána muzea otevřená, který podpořila nadace Open Society Fund a byl realizován v letech 1997 a 2002. Výstupem... Pardon, moc se omlouvám, že vám do toho vstupuju. Máte zhruba ještě tak 5 minut, bych řekla. Já myslím, že to budu stíhat. Jo. Takže v té publikaci jsou i ty příklady dobré praxe a i nějaké teoretické vstupy. Byla to opravdu věc, která české muzejnictví z hlediska muzejní pedagogiky velmi rozhýbala a posunula to dál. Velkým přínosem pro problematiku muzejní pedagogiky byl i vznik Metodického centra muzejní pedagogiky při Moravském zemském muzeu, které vzniklo v roce 2004, má svoje webové stránky, také realizuje řadu projektů, vydává řadu metodických materiálů k problematice celoživotního vzdělávání, mimo jiné metodiku edukace soudobých dějin nebo tvorbu pracovních listů a řadu dalších. Určitě navštívit webové stránky tohoto metodického centra stojí za to pro kohokoliv, kdo se v institucích neformálního vzdělávání věnuje, protože tam může najít spoustu podnětných vlastně impulzů. Asociace muzeí a galerií, Rada galerií a vůbec muzejní obec se také minimálně od začátku milénia, kdy se opravdu už etablovala velmi dobře pedagogická práce v muzeích a objevily se v muzeích opravdu fundovaní muzejní pedagogové, tak se snažila vlastně zahrnout tuto pozici i do oficiálních dokumentů. Takže v roce 2018 byla pozice edukátor v kultuře zařazena do katalogu prací a stejně tak se objevuje i v Národní soustavě kvalifikací. A takže lze vykonat zkoušky profesní kvalifikace pro pozici muzejní edukátor, a sice při Metodickém centru muzejní pedagogiky při Moravském zemském muzeu v Brně, které je garantem akreditovanou osobou pro získání této profesní kvalifikace. Což byl veliký posun, protože to umožnilo zaměstnat v muzeích
i vysokoškolsky vzdělané odborníky v této oblasti. Už když jsme se bavili o těch 60. letech, tak jsme se bavili o nutnosti znát vlastně potřeby školní výuky, aby vlastně muzea nabízely relevantní programy. Tohle si, jsme si velmi uvědomili v muzejním prostředí, když došlo k velké reformě kurikula a tvorby takzvaných rámcových vzdělávacích programů v roce 2008, kdy muzeum v souvislosti, teda Asociace muzeí a galerií v souvislosti s tím pořádala 5. celorepublikové kolokvium Muzeum a vzdělávací systém v České republice. Ten zájem o ní byl, to byl obrovský, protože samozřejmě muzejníci si uvědomovali, že potřebují znát rámcově vzdělávací program, aby tomu přizpůsobili svoji nabídku, kterou směřují do škol všech typů. My jsme v této chvíli v procesu velké revize rámcově vzdělávacích plánů pro základní vzdělávání. Probíhá posledních několik let, teď ještě 2 dny je možné připomínkovat návrh rámcově vzdělávacího plánu. Může to udělat prakticky každý, jsou k tomu speciální webové stránky, je tam dotazník. Ovšem, myslím si, protože sama jsem se toho účastnila, vyplnění toho dotazníku, pokud to chcete učinit jedině dobře, ale je potřeba se s tím návrhem opravdu velmi dobře seznámit a ty připomínky stručně a jasně v tom dotazníku formulovat. My jsme do té revize, do té současné revize rámcově vzdělávacího plánu jako muzea vstupovali s velkými nadějemi, protože jsme věděli, že vychází ze strategie vzdělávací politiky České republiky do roku 2030+. A tam je velmi dobře popsán význam neformálního vzdělávání. Hovoří se tam na několika místech o muzeích, paměťových institucích, knihovnách a tak dále. Takže jsme opravdu měli velké naděje v to, že to, co se skutečně děje, to, že muzea do těchto institucí, teda to, že školy do těchto institucí chodí, že tam absolvují velmi kvalitní vzdělávací programy, které jsou přínosem pro samotný učební proces v základních školách, takže to bude v tom novém revidovaném rámcově vzdělávacím plánu dobře ukotveno. A to musím říct, že je pro nás zklamáním, protože vlastně jenom jediná věta na základě absolvování kvalitního edukačního programu v paměťové instituci nebo ve veřejném prostoru žák vytváří vlastní výstup. Vlastně je jedinou konkrétní zmínkou o obdobném edukačním programu. A pak jsou tam nějaké občasné zmínky o tom, že žák samostatně navštěvuje tyto instituce. Ale není tam většinou, že tak činí i ve školní výuce. A tímto stylem jsme vlastně připomínkovali. Tady vidíte malou ukázku, že muzejní programy jsou výklady, prohlídky sbírek, soutěže, scénické vystoupení, scénické programy, ale i tvořivé dílny. Ty muzejně edukační programy mají nejrůznější podobu. A tady na závěr už jenom zdroje, ze kterých jsem pro dnešní vystoupení čerpala. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme vám za obšírnou, komplexní a pro nás určitě poučnou prezentaci, která nám představila vlastně vývoj vůbec muzeí a náhled na potřeby je vzdělávání a celoživotní učení i v této oblasti paměťových institucí. Já jenom doplním, že to, o čem jste mluvila, co se týkalo rámcových vzdělávacích programů a revizí, tak tady dopoledne byla krátká moje prezentace a byť já to vnímám trošku pozitivně, protože se snažím dát zase knihovníkům takovou naději v tom, aby využívali byť toho, co je obecně řečeno v těch rámcových nových vzdělávacích programech, tak chápu, že opravdu ta konkretizace nám tam chybí.
ale byla dlouhou debatu, proč tam není, a asi by to bylo opravdu na samostatnou diskuzi, na kterou tady bohužel v tuhle chvíli nemáme čas. Takže já se jenom zeptám, jestli je nějaký dotaz tady k té tematice, kterou otevřela doktorka Hutníková. Tím dotaz není, tak necháme třeba přemýšlet ještě účastníky, třeba je něco napadne a... Jdeme, já nevím, jestli vám do toho ukážu, protože já jsem budu mít možná takový trošku demotivační příspěvek, jestli má všechno smysl a jestli jich někdo mají nějakou budoucnost. Ale neustavil jsem, že muzea řeší v zásadě to stejné, když jste viděli, tam byl ten přehled, já jsem se musel místo muzea knihovny a vlastně nic jiného tam není potřeba úplně měnit. Takže vlastně řešíme úplně stejné věci. Ano, naším smyslem je nějakým způsobem vychovat novou generaci, protože pokud to neuděláme, tak už žádná nepřijde v těch knihovnách. Vlastně, když se na to podíváte, tak proměna společnosti je asi poměrně velká a všichni vidíme, jak se nám společnost změnila a nemůže za to jen ten COVID, se často vymlouváme, ale jsou tady technologie. A vlastně jsme začali přemýšlet jinak, ten COVID to jenom akceleroval a v podstatě my teď se velmi často pohybujeme v hotelském prostředí, už moc nakupujeme v obchodech, nebo jsme nějací někteří z nás, a já jsem zjistil, že to jsou generační problémy, že to vůbec jako není o všech lidech, ale že v podstatě se to týká jenom určitých generací. Určitě se změnilo chování lidí a zejména informační chování, hledání informací, to, jak tím způsobem lidé přistupují k informacím, je úplně jiné. A je to zase napříč generacemi, trošku si myslím, že tomu podléhá a vlastně ty předchozí generace velmi často třeba nemají přístup k novým technologiím nebo neumějí využívat. Ty nové zase neumí efektivně, ty nové generace zase neumí efektivně hledat, to si zase řekneme na rovinu, to prostě neumí. A řekněme si, proč to tak je. Vlastně určitě tady máme konkurenci Google. Možná někteří z vás ještě pamatujete, když v roce 2000 šly takové ty hlášky, že Google to je hrubý knihoven a že Google prostě převálce knihovny, jak mě budou existovat. Nebo 25 let a jsou tu dál. A teď to stejné zazní a původně to stejné z chatu GPT právě úplně nezaznívá, že naopak jako jsme to vzali opak jako výzvu, že a teď pojďme využít chat GPT u nás. Já nevím, jestli se bavíte o umělé inteligenci. Já jsem si před 14 dny založil teoretici moje středzemské knihy, která se jmenuje Hranatý stůl AI. AI hra na ten stůl, AI hra, a víc, my máme samé hra na té stůly, všichni mi říkají, proč to není kulatý, a já si myslím, že tu najdete u nás kulatý stůl. A bavili jsme se o tom, jaké technologie vlastně se dají využívat, nebo respektive, když jsme si udělali jako kolečku duje, jak využívá, a řekli jsme si nějaké zajímavé střehy, bavili jsme se hodně o hrozbách, co to vlastně může nám přinést, jestli je vlastně nějaká legislativa, to se právě bylo na první, a potom se začali první lidé obluvat vždycky. A původně asi čtvrtě jsme si řekli, že to bude pravidelné setkávání. A jednou za měsíc vždycky potkáme a něco si k tomu řekneme. Tak dovolá té věce bude asi za 14 dnů a myslím, že budeme mít o čem mluvit. Určitě se lidé přesunuli hodně do online prostředí a přesunuli se tam hodně služby. Já nevím, jestli ještě dochodíte do obchodu a nakupujete, nebo si používáte honiky a všechny ty možné online věci. Já chodím na Google, já se za to nestydím. Já jsem teď viděl nějaké video pro děti, vysvětlovali generaci Alfa a tam byl nějaký ustrašený chlapec v obchodě, tak to já fakt nejsem, ale děti z toho mají téma. Já jsem mu tam bohužel nedal, možná jsem mohl, ale to už na poslední chvíli. Z čeho vycházím? Já se hodně bavím vlastně s lidmi, jak používají technologie, když mám nějaké přednášky nebo když školím, třeba i středoškolské studenty u nás, kteří tam chodí na exkurze, tak jsme si tam i dobili takový blog, asi 15 minutový, kde můžeme mluvit o knihovnách.cz, a já se ani tak moc nebavím o knihovnách.cz, ale ptám se jich, jak oni sami využívají internet, jak vyhledávají informace. A nedávno jsem měl dokonce možnost, že to vlastně na podzim loňského roku, že musím zpracovat a vyjde to do plánu, ale bavil jsem se s 33 studenty, kteří uspěli v soutěži SOČ v těch středoškolských odborných pracech. A měli jsme takové tři panely, diskuzní skupiny, ve kterých jsme se bavili o tom, jakým způsobem mají informace, jak vlastně je vyhledávají, kdo jim v tom pomáhá, jestli nacházejí vhodné informace, čemu věří, jakým zdrojům důvěřují a jak s nimi potom dále pracují. A to zjištění je tristní.
dva lidé z těch, co tam byli, použili při psaní sočky knihovnu. A to ještě jedna z nich na to, aby šla do té knihovny si tu práci psát. Ale nekudy zdrojů. Já jsem se jich ptal, nebo mě velmi často říkají, my moc nevíme, kde vyhledávat zdroje. My je hledáme na internetu, internet je v nás je Google, což ostatně se mi osvědčil do nižších ročníků, tam úplně markantně. Oni neví, kde vyhledávat literu. Často ji nemůžou najít, tu kvalitu, kterou by potřebovali, protože se spokojí s tím, co našli. Já jsem se jich ptal, a proč jdete do knihovny? Na nám to je schopna nabídnout. No, jasně, děláme rešerše. Co to je rešerše? A tady jsem pochopil, že nemluvíme jazykem jejich jména a musíme ty služby pojmenovat úplně jinak. Pojedenské služby, nebo jak nám psát diplomku, nebo cokoliv, nějak jim to obsat, protože oni ty naše pojmy pak neznají. Stejně jako nejvíce absenční a prezenční většinou. Takže úplně stejně musíme uvažovat i o tom pojmenování služeb. Jsem chtěl přijít dřív, ale měli jsme takovou krásnou akci lektorské skupiny, kterou jsme založili a kterou se snažíme používat pro různé naše akce, které děláme, aby jsme vysvětlovali, co je mezi které máme naplánovat nějaké venkovní akce, které si účastníme. A tam zaznívaly přesně tyhle pojmy. Já říkám, ale nechcete to začít pojmenovat nějaký, to nikdo nerozumí. A byli tam kolegyně z PR, mladé holky, které, když jsem se jich zeptal, víte, co jsou rešeršní služby. To je ono. Jo, prostě ti lidi to neznají pod těmi pojmy, jakých je známe my, a oni to potřebují nějak prostě pojmenovat jinak. To je celé. A pak to možná budou chápat a možná začnou chápat. Určitě oni často říkali, že jim chybí nějaký mentor, který by jim pomohl zorientovat se v literatuře, uvěřit třeba kvalitu zdrojů, pomoct jim s tím tématem. A říkám, víte, že v knihově jsou lidi, kteří vám jenom pomůžou na zdroje, ale že vám třeba s tím tématem můžou jenom čas pomoct, ale vás ne. To nás vůbec nenapadlo. Taková služba v knihovně je. Jasně, že je. A máte ji zadarmo. Já jsem ze střední knihovně, přijďte do ní. Aha. Myslím si, že potom se i tady šli zaregistrovat, zvlášť když zjistili, že mají do 21 let registraci zdarma. To znamená, to byl ten jeden výzkum, hodně zajímavý. Za mě jsem poznal středoškoláky a mám jednu středoškoláčku doma, takže jako vím trošku, jak fungují. Ona čte hodně, ale na druhou stranu ví, že spousta jich ve stejníku nečte. A základní škola. Minulý den v pátek jsem si udělal tři hodinové lekce na základní škole u svého syna, kde mě pozvali, abych jim něco pověděl o citacích o plagiátorství. A já jsem jim začal povídat o zdrojích a ptal jsem se jich, jak vyhledávají, jak pracují s informacemi. Oni mi řekli, že internet je Google. Respektive oni pořád říkají, no my hledáme na internetu. Jsem říkal, aha, a jaké zdroje? No, Wikipedia. Jsem říkal, aha, a vy už dáte Google to internet. Aha, že oni to prostě mají, že Google rovná se internet. To je ta věc, která je vychylit spousty odkazů a nic jiného nezajímá. Pan učitel mi potom říkal, že oni velmi často používají Wikipedii. A když jim asi před měsícem zadal úkol, ať najdou nějaké informace, ale nepoužijí Wiki, kteří ji brečeli, protože neumějí najít ty zdroje. Samozřejmě na zásku, ale prostě fakt nevěděli, kam se podívat, nevěděli, kde je uvěřit. Ptal jsem se jich, jak pověřujete informace? No, my většinou věříme prvnímu odkazu. A dobře, možná ještě druhýma. Pak jenom se podíváme, co tam je, a pak to nějak jako vyhodnotíme. Jo, co je asi tak jako možná dobře. Jsem chtěl. A klikáte na ty sponzorské. Ne, ty přestrakujeme, to je jasný. My jdeme jenom na ty, které nejsou sponzorovaný. Protože už vědí, že sponzoring znamená, že by to mohli někam odvést a že to nemusí být kvalita, takže oni se učí rychle. Ale nikdo jim nevysvětluje, jak mají na tom internetu hledat a jak mají s těmi informacemi pracovat. Vnímáte tu velkou šanci pro knihovny, pro muzea a pro další instituce, jak s tím naložit, prostě tady se snažit vměstnat a neučit jenom číst a hezké, jako jasně, literární, 14 diamantnost a podobné věci jsou důležité, ale my je musíme naučit vyhledávat, protože pokud to nenaučíme, oni se to nikdy dál nenaučí. Znám generaci lidí v mém věku, která vyrostla bez počítačů. Že opravdu se jako učili jenom z toho, co vlastně se jim dostalo do rukou. Někteří ani v tu dobu nevyužívali knihovny, což jako nevím, vlastně ty informace brali. A oni tehdy těch informací to už nebylo a zháněli se jiným způsobem. Většinou se nějaké věci třeba kopírovali, jenom přepisovali, všechno se už přepisovalo. Dneska, když přišel internet a tady tyhle technologie, oni vůbec neví, jak je používat. Máme tady informační propast a všechno, co s tím souvisí. Mimochodem, ti středoškoláci, ti základní školy, studenti, žáci základní škol, neví, co jsou citace,
a neví, co je plagiátorství vůbec. Tyhle pojmy neznají, nikdo jim nikdy nevysvětlil a já jsem jim to ukazoval na, protože jsem se jich ptal, jestli používají umělou inteligenci, tak ano, používají. Myslíte si, že jí věří? Věří? No, ne, vždycky jaký ne, ale jo, většinou se spolehnou. To je jako, že ten první odkaz, a když se mi to moc nelíbí, tak hledám dál. Nebo neptají se po druhé, ale spíš si, prý si to jdou někam uvěřit. Já je to úplně moc nevěřím, myslím, že to převezmou a říkali, že si to občas jako i uvěřují jinde. Ale když tomu tak jako zhruba, že jim to přijde, že by to mohla být pravda, tak to převezmou. A já jsem jim na tomhle tom ukazoval vlastně, jakým způsobem fungují citace, protože jsem jim ukázal ChatGPT, kde nejsou ty odkazy. A dal jsem jim tam nějakou informaci a záměrně, aby to bylo úplně jako 100% penu, respektive nedával jsem jim tam, jestli je jaká je větší česká, takový měří. Měřka 1603 metrů všichni, ale ona měřila dřív 1602, takže to není, jakože vlastně ta výška se nějak měnila v průběhu času, přeměřovali to. Navíc ten nejvyšší vrchol je na polském území, takže na našem je vlastně menší, než vlastně dům jsou 2 metry, takže vlastně teoreticky můžeme měřit 1601, co je pravda, že? To vám tam ten ChatGPT samozřejmě napíše. Já jsem se ptal, jako opravdu měří 1603, tak jsem je měnil, znejistil ve všech těch třech skupinách. Ale většina to byla na tom, že měří 1603 metrů, že se to učili v nějakém předmětu zeměpisu na před 2 lety, takže si bych jim věřil, že se to ještě pamatují. Ovšem, co bylo dobré, já jsem pak byla zaujímavá, kdybyste se chtěli uvěřit, jak to uděláte. No, asi bychom šli do toho Google. Jsem říkal, skvělý. A kdybyste použili třeba tenhle nástroj, ukázal jsem tam Perplexity, kde máte zároveň i odkazy. Máte vysvětlení, co to je, a je tam odkaz, odkud to vzali. A oni se na to dívají a říkali, to je vlastně o hodně jednodušší světa. A přesně takhle fungují citace. Jo, a najednou to pochopili, najednou říkají, aha, takže my se můžeme rychle to ověřit a nemusíme nic vyhledávat. To je jednodušší. Paní Šutka vzadu si už psala, říkala, tak mi dala reflexy, že už to začala používat, že už to mají na mobilu a že to začala používat jako svůj zdroj informací. Jsem rád, že to je lidi. Tak, tady máte jenom nějaké zhrnutí generací, já to nebudu úplně obšírně vysvětlovat. Ano, já jsem generace X, já jsem vyrostl na e-mailu a dodnes je to můj hlavní kanál, který mám stále přetížený, ale žádný nezvládám. Přes ještě tu jinou SMS-ku, jestli se mu chcete četovat, tak moc nemáte šance. Proto máme v prostředí jako Teamsy, kde se občas domluváme a když mi nepřijde na mě notifikace, tak nic nebudu. Je to prostě realita, ale já nedostanu vím, že je to kvůli tomu, že jsem generace X a jsem spokojený a všichni ostatní mají problém. Protože přesně takhle to mají ty další generace. Oni to mají podle sebe a nechápu, proč já používám pořád e-mail. A oni jsou spokojení, že používají nějaké své nástroje a nejsou spokojení, že to dělám. Takže je to opravdu nějaká generační věc. Jsem nezávislý a důmyslný. Asi, jo. Oni jsou bezprostřední sebevědomí. Sebevědomí někdy hodně. Ale dokáže být kreativní, flexibilní a hlavně přichází na generace Alfa 2010. Ti už se s tím tabletem narodili v podstatě. Ti mají ruky a v podstatě nic jiného, než hry neuznávají, protože jedou přes hry. Nadsázka zase. Ale myslím si, že pokud jste viděli nějaké generační srovnání, tak vám to docela dost odpovídá, že takhle, že prostě každá ta skupina funguje jinak a zatímco já informace čerpám, ano, internet, vyhledávání a pracně si ty informace ověřuju, občas se podívám na televizi a stále ještě věřím, tak tyhle ty dvě generace už neví, co je televize, ale vlastně moc nepoužívají. Je to prostě realita. Takže generace v tom hrají roli a my si musíme tyhle ty další generace, které jdou po nás, podle mé generaci, začít pomalu, začít vychovávat a naučit je chodit do knihovny. Ale hlavně určitě tu alfa generaci, protože pokud to neuděláme, tak ta už tam chodit nebude. Takže za 20 let nebude mít čtenáře. Je to realita. Pokud chceme trošku víc říct, tak musíme mít nějaké online prostředí. Ostatně Česká pošta už taky přešla do elektronického prostředí a pokud jste si někdy zřizovali v poslední době něco jako elektronický podpis, tak víte, že vlastně už se to dá udělat online a dokonce i prodloužení už funguje docela rozumně. Dřív jsem musel dvakrát chodit na elektronickou podporu a prostě ještě zajít dvakrát na pošku, aby mi to zprovoznili, tak tentokrát jsem prodloužil elektronický podpis úplně jednoduše a jsem si říkal, už i Česká pošta pochopila a dělá to lépe, aspoň v některých věcech. Nicméně otázka je, jestli ty knihovny nejedou ve stejném módu. My učujeme, vracíme standardně, že sedí 2-3 lidé u přepáže, menší knihu na samozřejmě méně. A ve chvíli otevřete takovou diskuzi, jako že by tam ti lidé nebyli a že by tam dali, že by se tam dali nějaké sovčeky, což je mimo naše aktuální debata v mojí střednické knihovně, protože chceme napodobit Mahenku a Mahenka je v tomhle tom náš vzor. A mimochodem byl jsem v Mahence a tam, že
to vůbec nefunguje, že těch se něco tají, ale oni se zvyknou, bude to fungovat a na dostanu, pokud chcete s těmi prostředky, které máme operacionálně fungovat, tak je nemůžete vyplýtvat na výpuční pultu. Je to prostě potřeba ty lidi dát do služeb, aby ti lidé, a ideálně nemít je u pultu, aby se děli a čekali, že jdu přijde, ale taková má představa, že se tam jdu pohybuje jako po obchodě, když za vám někdo přijde, tak má tablet a dokáže mu rychle pojadit. A když to v té chvíli nedá, tak ho pošle na specializované pracoviště, kde ten člověk, který se mu věnuje a vyřeší jeho problém. Je to velká vize, která asi ještě budeme za chvíli uzrávat, sedíme se to určitě, ale věřím, že se ujme a postupně nějak nastavíme. Ale jasně, nemůže to být rychle, ale je to jediná cesta, která v podstatě bude fungovat. Já trochu dávám za příklad, má koně jsme řekl, všechno služeb, tak dává za příklad vlastně Airbank, kde prostě přijdete a s tím tabletem všechno vyřídíte. Je to rychlé a je to milé a je to příjemné prostředí. Přesně vedle minulý dny. No a máme tady portál. Portál je věc, kterou se už 5,5 roku, 6 let snažím popularizovat. A přiznám se, že mi to moc nejde, protože potom vždycky přijdu a zeptám se, a znáte portál a všichni, a jo, vlastně, no, jo, no, ten jsme zapomněli, no, tak ten by se taky dal využít. My jsme včera měli obrovskou návštěvost na portálu, protože 2 dny dejel katolk na a nám dostala návštěvnost na portálu 40%. Já jsem se nevěděl, že chtěl, doufám, že ne, že bych vás to přál, ale byste mohli. Mimochodem, zrovna nájemka přechází na náš portál a bude mě mít katalog stejně jako my, takže jsme si uvědomili výhody. Ale já teď nechci mluvit o portálu, jenom chci zmínit, že portál určitě může být zajímavým a přínosný, protože když vypíší práce, tak se tam můžete najít zdroje. My máme fulltextové vyhledávání těmi zdroji, takže dostáváme daleko lepší výsledky. To je nejcennější za mě služba. Navíc propojujeme nejenom knihovní fondy, ale zároveň i nějaké další zdroje, jako bibliografie, různé zákony pro lidi a podobné. Teď tam řešíme třeba přidání diplomek. Jsme se řekli, že by tam mohly být tomu integrované diplomky, které máme přes katalogy, přes tezis.cz a podobně. Máme tam i ty citace, které se můžete jednoduše u každého záznamu zobrazit. Jsou teď provené a měly by fungovat dobře i podle nové normy. Můžete tam vlastně si ty dokumenty objednat. Za mě, kdyby to šlo objednávat až domů, to by bylo dobré. Ale tady ještě musíme hodně knihu změnit a možná trošku upravit legislativu, ale jenom to bude taky. Teď si je můžete objednat přes existující do knihovny a vlastně knihovnice se integrují spoustu dalších služeb, jako třeba ptejte se knihovny, informační služby v podstatě, kde se můžete ptát online. To je mimochodem služba, kterou má CEA dokázala zahodit velmi rychle, ale oni odpovídali, taky se jí tomu zlíbilo a používali dlouhou dobu. Už si ty informace dodává i sama. Tak, vzdělávání knihovny.cz. To je věc, kterou vlastně jsem začal řešit, když jsem na portál nastoupil. A do té doby probíhalo vzdělávání tak, že jsme jen, bože, zpíštěva zadežová objížděla knihovny, když jsme je zapojili, tak jim udělala vstupní školení. A tím to skončilo. Za mě totálně neefektivní, takže jsme začali přemýšlet, co dál. Začali jsme vlastně dělat různé workshopy, vlastně pořád jako různě jezdíme, ale za prvé i vám máte snížený úvazek a v podstatě je to oběd 100 knihoven za rok vlastně nejde. Jo, nebude, ale bere to moc času a když jedete školit dvakrát někam do týdne, tak už to té práce moc neuděláte, no víc, že jezdíte po celé publice. Jedinou výhru to má, že dostáváme velmi rychle zpětnou vazbu. Trošku neefektivní je, když jdete školit, pak nebudete za 2 roky a nikdo o tom portál vůbec neví a vůbec bude říkají uživatelům. To vás trošku demotivuje a to se nám děje velmi často. Žádáme webináře, vlastně to začalo ještě před covidem, ale pak i v době covidu, ale za mě webináře a online forma nejsou příliš vhodné edukační prostředí, to spíš na krátké nějaké webináře, třeba 20 minut, kdy ukážete jednu funkci a za mě vlastně je to možná dobře, že ukazujete jen tu jednu funkci, protože to si lidé zapomnějí, jinak školíte na brand a školení na brand není vždycky úplně účinné. Vlastně máme portál Poznejte knihovny.cz, máme tam různé video návody na YouTube, máme ty kulový, které nám kterou jsme udrželi po nějakých štětech ve spočtech. Máme na půl úvazku kolegy, která nám vlastně dělá videa multimédia, což si myslím, že je velký dál, protože přesně tyhle věci potřebujeme. Ta mladá generace nefunguje na textech, ona funguje na multimédiích, na hudbě, na videích a podobně. Takže i musíme přizpůsobovat ten obsah a to vzdělávání.
My hodně vlastně řešíme, jak ten systém udělat lépe. A myslím si, že třeba dva roky jsme přemýšleli, jak to nastavit, aby Iva nemusela to jít jezdit, ale aby ti lidé byli proškolení. A napadlo nás vlastně použít krajské knihovny a pověřené knihovny. V podstatě systém, že proškolíme v krajské knihovně nějakého člověka, který potom školí v těch pověřených knihovnách, anebo ty lidi se zveme všichni do krajských knihoven, aby školili. Začali jsme vlastně nad tímhletím docela přemýšlet a vlastně ten na věc, která se nám ta, co jsme vlastně v této chvíli udělali, tak jsme udělali, zaprvé jsme objeli všechny ředitele, když jsme možná zkučili hodně, že jo. Začali jsme jednat s řediteli pověřených knihoven, kterým je vlastně kraj, kterým se ta myšlenka hodně líbila. Oni nám říkali, že vzdělávání pro střední školy u nich funguje, že je to skvělé. Tak jsme se teďka na jaře dvakrát sešli s učícími knihovníky z těch pověřených knihoven. A ti nám řekli docela zajímavé informace. Zaprvé, že jim to vzdělávání pro střední školy tak jako nefunguje. Že v podstatě oni dokáží zaujmout na prvním stupni, tam jim to funguje relativně slušně, tam to mají nastavené před to 14. a podobně, ale neřeší takové to vyhledávání zdrojů velmi často, ne, neříkám, že všude, ale hodně často tohle zaznívalo. Nezájem škol, mnohdy ty střední školy vůbec nechtějí do těch knihovení, protože vlastně neví, proč by tam měli jít, prvně je to ztráta času. Vlastně častým formátem pro střední školy je exkurze. Prostě provedeme studenty po třídě a po knihovně, řekneme jim, co kde je, a tím to skončí. Myslím, že tím nezaujmete. Musíte ukázat, čemu jim ta knihovna je, čemu jsou ty služby, ukázat, jak to ideálně v praxi, kdy to pomůže při jejich problémech, bavit se s těmi lidmi, to je za mě základ. My třeba mezi tím máme teďka Helu Amos, která tady bude taky prezentovaná, myslím si, že zítra už byla, pardon. Už byla a bude workshop zítra. Takže o té už víte, za mě skvělá věc, kterou vynesla Dana Choulská spolu s naší původní té vedestou, voláme kristovou studentku, a ona to vlastně psala, myslím, i diplomku, takže ve finále vznikla věc, která je dneska úspěšná, už přemýšlí, jak by udělali nějaký nápad, ale to už udělala, nežila. Vlastně my jsme z těch služek byli tak jako trošku demotivovaní, protože jsme si říkali pro Bůh, jak ten systém nastavíme, ale takové to první zděšení pominulo, vypověli jsme si tam pár lidí, se kterými se teď bavíme a řekli jsme si, že připravíme vlastně, že, ta lekce, že ty lekce nemůžou být na celek, na celý portál a na všechny národní služby, že potřebujeme říkat těm lidem ty výhody, jak je využít v konkrétních situacích. Myslím, jestli jste zažili portál občana, když tam ještě byly životní situace, tak vlastně to musí být něco podobného. Musíme integrovat ty věci ne do nových lekcí, kde budeme prezentovat portál, to je to nezajímá. Když dáte nějakou přednášku na databázi a na vyhledávání v databázi, konkrétně tam jim nepřijde. Když řeknete, že učíte finty na vyhledávání, jak vyhledávat lépe, tak přijde jich o trošku víc, ne úplně o moc, ale přijdou. To znamená neukazovat celý portál, ale ukázat, jak jim může pomoci, jak třeba může pomoci učitelům. Mimochodem učitelé by měli být hlavní cílovka, to jsme si taky nějak říkali a odvodil nám to při jednáních na pedagogický institut, který říkal, že učitelé, když to naučíme učitelé, tak to pak dostaneme i těm studentům, což i tady vlastně na vysokých školách jsme dělali při informačních lekcích. Problém je, že ti učitelé jsou tak zahlcení a mají tolik nabídek, že oni vlastně nechtějí nic nového. Oni slyší, že jim něco nabízí, tak nechtějí. A chápu to, proto je potřeba najít aktivní a s nimi se bavit a na nich to zkusit a pak to řídit přes ně dál. Ten systém musí bopnat. Ale musí jim to být něčem. Oni ve chvíli, když pochopí, že tam třeba můžou naší digitální knihovně, kterou budujeme, kdy digitalizujeme spoustu dokumentů, že tam najednou můžou ty věci použít pro svou výuku a hlavně do duše. Jo, nebo že si tam třeba, že třeba nemusí nějaký dokument složitě získávat, ale prostě si ho přečtou online. Nebo že si vyjde nevím citace. To jsou přesně ty věci, které můžeme do toho systému nějak přinést. Vlastně smyslem je, že teď vlastně ty pověřené knihovny osloví ty jednotlivé své školy, potkají se s nimi v tom přípravném týdnu, to je jenom na konci srpna, a připraví jim nabídku nějakých lekcí, které vlastně nabídnou těm školám a dají nějaký rezervační systém ideálně. Mezi to něco podobného určitě chystáme, tam tohle to se rozjede, uvidíme, jak to bude v těch dalších pověřených knihovnách, ale věřím, že Znojmo a i další hodují třeba Břeclav, že tam si myslím, že mají velký potenciál, mají tam i nějaké ty střední školy, takže tam se to za mě asi docela rozjede. Pak jsou samozřejmě knihovny jako Boskovice, které to budou třeba úplně prostory a i když tam je střední školy, mají s nimi docela dobře navázané spolupráce, takže vlastně moc nemají kde školy, což mi přijde jako trošku smutné, ale čeká se na novou knihovnu a snad se jednou postaví. Takže i tyhle problémy třeba ty knihovny můžou svazovat a nemusí to být jenom důvod, že by nechtěli, ale prostě nemůžou do té chvíli.
No a vlastně samozřejmě ta skupina těch učících knihovníků by se měla pravidelně scházet. Jednou za půl roku bychom se vždycky chtěli sejít, evoluovat, co, čemu jsme se dostali, učit se od sebe, mít příklady dobré praxe. To, co se podařilo, tak vlastně přenést do těch dalších knihovnic. Třeba a určitě sdílet na tom Škodíme knihovny.cz, protože tam byly přímo lekce, věci, které se podařily, které fungují, a ty takhle vystavovat. Samozřejmě portál to znamená, že může učit ty novinky na portálu, že může třeba tomu přidávat nějaké tištěné věci, které se pak můžou rozdávat, elektronické věci připravovat videa, multimédia. Tohle už jsme se schopni udělat, to znamená, my tomu dávat tu metodickou podporu a vlastně tu podporu těch různých informačních věcí. Tady pak můžeme předávat na společenství v tištěné podobě. No a chtěli bychom to přenést do dalších regionů, tenhle ten systém. My jsme se bavili s Národní knihovnou, že by vlastně začaly školy, kde si se budovat taky. Já jsem původně chtěl, aby jsme to nejdřív vybudovali v Jihomoravském kraji a oni, že by to potom přenesli, vlastně nechtějí s tím taky nechtěl začít. Takže se mě tak to bude bavné, oni se účastnili těch sezení a vlastně vypadá to, že možná Národní knihovna by mohla vstát Čechy. Myslím, že měla pod sebou Moravu a Slezsko, což si myslím, že je docela dobré rozložení. A určitě by to bylo té pravidelné komunikace s českými knihovnami. Tady jsou ty věci, které už jsem vlastně před chvílí řekl. No a cílem je, aby lidé začali používat portál knihovny.cz, ale vlastně i ty knihovny. Pořád si tím uvědomí, že ten portál může být obrovským nástrojem, jak nabízet kvalitní služby v malé knihovně. To si myslím, že je pořád říkat. A ten portál může té malé knihovně přinést strašné benefity, minimálně pro vyhledávání, zajištění dokumentů, objednávání třeba přes zisky a podobně. To si myslím, a máme tam zahraniční zdroje, které můžete využívat. Vlastně Discovery službu, kterou má to ráno, kterou můžete využít. Takže těch věcí je tam hodně, které se dají využívat. A knihovnice se můžou navrhnout nějaký národní systém vzdělávání, ale je potřebný, aby jsme to taky dokázali zrealizovat. Bez vás knihovníků to nepůjde. My můžeme myslet cokoliv, ale pochopili jsme, že sami to nezmůžeme a potřebujeme pomoc. Takže spolupráce, můj oblíbený slide na závěr, kdy si myslím, že pokud nebudeme spolupracovat, tak budeme lokálně budovat nějaké knihovny, které časem nebudou mít žádné uživatele. Možná vize. Tady ještě malá poznámka, jedna z těch věcí, kdy se snažíme prezentovat knihovny fyzické, ale i digitální, Den brněnských knihoven, 4. června tady v parku, takže pokud budete v Brně, jste vítaní, bude tam docela zajímavý program. A věřím, že jsem stihnul čas, takže děkuji za pozornost. Jsou nějaké dotazy? Já se zeptám, jestli nějaký dotaz. Děkujeme vám, paní Kostalovi, za jeho opět zajímavou vizualizaci, vynaloženou prezentaci. A já se možná jenom zeptám, jak velký je ten imaginační výběr těch lidí, kteří vlastně to, o čem ty mluvíš, reálně dělají. To znamená, že to je zatražilové o jejich nějakém malém úvazku. Nevím, jestli ty jsi ještě stále v tom úvazek. Já jsem v tom týmu aktivní spíš jako vizionář a vůbec si něco potlačím a to asi všechno. Ne, Honza Zikuška nám tak ještě pomáhal. Využíváme různé lidi, ale je pravda, že vlastně teď bychom si chtěli vybudovat ten tým na příští hovnami, takže pokud by vás to zajímalo, chtěli byste se do toho zapojit, tak se mi ozvěte, budu rád. Potřebujeme dobrovolníky. Jako není to věc, kdybyste mohli někoho platit, protože ten rozpočet nemáme, spíš s ním stále bojujeme. Ale pokud by vám tahle myšlenka nebyla cizí a chtěli byste to používat knihovny, tak za mě tohle je docela systém, který bude funkční. Já nevím, jestli bude. Je to nějaká otázka stáží, spolupráce třeba taky, s tím na stážích, praxi, protože ty vzdělávací instituce nás jedním s cílem, tak znamená, je-li to spolupráce knihovny a školy, tak by to třeba mohlo být pro někoho ze studentů zajímavá zkušenost, jak se dostat třeba do toho školního prostředí nebo vůbec do vzdělávacího celku knihovny, splňovat tu roli učícího knihovníka. Je to možnost, zároveň určitě by se hodili i profesionálové, kteří třeba učí, kteří mají zkušenost s učením, třeba je na jak to dostat. Třeba kreativní lidi, to je důležité říct. I vás to školí nadchne, ale ona sama říká, že není ten kreativec, který vymyslí lekci, protože není učitelka. Já jako nějakou lekci dám, ale nevím, jak moc je to zábavné pro dětské, takže možná pokud pracujete s dětmi, tihle lidé jsou vítaní. Určitě lidé, kteří dělají PR, preparaci, za mě tohle knihovna strašně chybí, teď se to trošku lepší, ale PR prostě knihoven je stále špatné a zatím si stojím, i když se zlepšuje.
Takže je to výzva. Studentů i studentů tak může přihlásit a posunout se ve svých kompetencích. Myslím si, že učíme na FISKu, tak je to něco, co by se mi dobře využít. Dovedu si představit úplně lidi, které mám před sebou, kteří by to mohli určitě dělat. Protože i v těch didaktických věcech se i studenti posouvají. Tak děkujeme moc a je před námi poslední příspěvek, který vlastně pokračuje v té mé větě o studentech FISKu. Takže mítá mezi námi paní kolegyni Bakalářku Janu Ševčíkovou, studentku katedry informační studie a knihovnictví, zároveň tedy knihovnici. A dnes tady stojí jako studentka, protože představí vlastně inovační přístupy k výuce, které jsme se snažili v posledním roce zapojit do kurikula našeho studijního programu v tom navazujícím magisterském studijním stupni. A bylo to skrze projekt, který jsme získali, a ten projekt se zaměřuje na oblast literatury, knihovních procesů a trhu. To znamená, je to opravdu to, co si myslím, že rezonuje i v tom odpoledním bloku. Tak jenom na příspěvek. Tak děkuji za představení. A vlastně vy už jste tak nějak částečně řekla ten úvod. Paní doktorka mě požádala, abych teda představila tento projekt, který je zaměřený na inovaci výuky vybraných předmětů na KISKu, který byl realizovaný v posledním roce a já jsem se částečně toho zúčastnila jako studentka. A konkrétně jde o projekt Cesta za lepším rozhraním a neobnovitelné služby knihoven a nakladatelů. A tento projekt má za cíl využívat inovativní metody ve výuce s důrazem na propojení teorie a praxe, tak aby studující získávali nové znalosti a dovednosti a dokázali pochopit význam a hodnotu služeb knihoven a nakladatelů, ale i nabyli cenné zkušenosti prostřednictvím zážitků a setkání s odborníky či různých, pomocí různých typů praktických výstupů. Pro konkrétní inovace byly použity metody projektové výuky, simulační výuky a taky badatelsky orientované výuky. A konkrétně se projekt týkal předmětu literatura, knihovní procesy a trh a předmětu knižní exkurze. Takže teď k předmětu literatura, knihovní procesy a trh, který jsem absolvovala. Je to povinný předmět v rámci magisterského studia a propojuje problematiku knihoven a kulturně kreativních odvětví, literární teorie, kde se zkoumají fenomény jako estetično autorství, literární pole a další fenomény. A další částí, dalším blokem je nakladatelství a knižní trh. Výuka je rozdělena do těchto tří bloků tematických přednášek, kde vystupovali jednak vyučující z KISKu, ale také hosté z teorie i z praxe. A jako součást tohoto předmětu se také uskutečnila exkurze v městské knihovně v Praze. V rámci každého z těchto bloků vytvářeli studenti různé typy výstupů, při kterých byly aplikovány tyto inovativní metody vzdělávání. Takže k prvnímu bloku zaměřenému na literaturu a literární trh studenti vypracovávali na základě přednášek za použití badatelské výuky esej na vybraný literární koncept. Tady můžeme vidět příklady témat esejí, takže například budoucnost knižního trhu v perspektivě AI, nebo naopak renesanční literatura ve Francii, nebo například Kundera a smysl pro humor. Takže ty témata byly velmi pestrá. K bloku věnovanému knihovnám a kulturním a kreativním odvětvím vznikly dva výstupy. Prvním bylo zpracování reflexe na vybranou knihovnu, například na základě zmíněné exkurze v městské knihovně v Praze nebo nějaké vlastní vybrané knihovny. Jejímž cílem bylo prozkoumat fungování knihoven a jejich služeb, aktuální trendy a roli knihoven ve společnosti. Využity k tomu byly badatelsko-designové metody, například etnograf terénu nebo safari službou. A tato reflexe mohla mít několik podob, několik forem, například tradiční forma eseje, nebo například audio nahrávka, jako je podcast, nebo například webová stránka nebo jiný digitální artefakt. Tady vlastně jsem vybrala nějaké ukázky
těch reflexí. První, jestli můžu poprosit, tak to je vlastně přímo z mého portfolia, jenom tady jsem udělala příspěvek k tomu, že jsem udělala rozhovor, čili audionahrávku s knihovníkem, z knihovny Jiřího Mahena, s mým vlastně tak trošku kolegou a známým Jakubem. A vzniklo z toho, myslím, velmi jako příjemný, pro nás oba dva velmi příjemný 40-minutový rozhovor. Dalším výstupem, možná jako druhou záložku zajímavým, my jsme se mohli ukázat, tak to je vlastně reflexe té exkurze městské knihovně v Praze, a to je formou nástroje Twine, což je takový opravdu zajímavý nástroj na tvorbu interaktivních příběhů, kde vlastně hypertextovou formou můžete takhle vytvářet nějaký příběh, něco jako game. Takže to si myslím, že je vlastně taková kreativní forma, dá se to doplnit i různými obrázky, můžete tam vložit několik možností, může se to různě větvit a tak dále. Můžeme se vrátit do prezentace. A třetím tedy mohl být nějaký příspěvek na portfolio. A tady vlastně máme příklady těch výstupů na portfolio od studentů. Tady vlastně jedna studentka zvolila napsání článku z exkurze knihovny v Praze v angličtině, takže můžeme vidět, jak článek zpracovala. A zároveň je to rozdělené na sekce podle otázek, které se věnují různým okruhům problémů knihoven. Máme ještě jeden příklad portfolia, také ze stejné exkurze od další studentky. A další částí je dalším výstupem tady k tomuto okruhu, ke kulturním a kreativním odvětvím, byl výběr a absolvování tří tzv. Kreativních výzev, což jsme dostali vlastně seznam asi 20 různých výzev kreativních a mohli jsme si z toho vybrat. Nabídce bylo například navštívit nějaký makerspace, udělat rozhovor s nějakým fotografem, architektem, vytvořit propagační kampaně na knihu, poznávat lokální módu nebo navštívit nějaký brownfield a navrhnout jeho kreativní využití. Cílem těchto výzev bylo motivovat studenty poznávat kulturní a kreativní oblasti a vyzkoušet něco nového. Výstupy byly opět prezentovány, teda tentokrát všechny na digitálních portfoliích studentů. Tady máme třeba první od studenta, který si vybral, že recenzi edukativní hry, kde konkrétně napsal recenzi na Minecraft, a další se věnoval, vlastně vyzkoušel nějaký nástroj, konkrétně teda ChatGPT, nástroj umělé inteligence, mohli jsme si vyzkoušet, jakýkoliv jsme si vybrali, a vlastně spekuloval o dopadu umělé inteligence na literaturu a na tvorbu. Tady je další ukázka od studentů opět na kreativní výzvy, například tady současníci nějakého kulturního programu v industrii, anebo tady vidíme přímo zmíněnou návštěvu brněnského brownfieldu. A ještě poslední, taky mezi tyto výzvy patřilo například navštívit nějaké nakladatelství a vydavatelství a seznámit se s jeho fungováním. Tak. V posledním bloku jsme se seznámili s nakladatelskou problematikou, brandingem a scoutingem v literární praxi, knižní praxi. A výstup z této části byl založen na projektové skupinové práci a zároveň simulační hře, kdy studenti měli za úkol navrhnout koncept vlastní edice a vypracovat kompletní projektovou žádost o získání podpory na vydání navržené edice od Ministerstva kultury podle daných podmínek. Důležitou součástí tohoto úkolu byla simulace obhajoby před grantovou komisí, složenou z expertů knižního trhu za účelem schválení projektu. Takže to byla vlastně závěrečná obhajoba toho projektu. Tady jsem vybrala příklady teda těch edicí, které vlastně spolužáci vypracovali. Například tady kolegové navrhovali velmi pěknou edici, která se soustředila na mladou poezii, čili mladé básníky.
Dalším zajímavým příkladem je tady edice zaměřená na datovou literaturu, pro zaměřenou na děti a mládež, takže datová literatura pro děti a mládež. A tady vidíme ještě například edici, která se věnuje literatuře, která je zaměřená na, nebo se věnuje autismu. Nebo samozřejmě objevovaly se tam i edice zaměřené na young adult literaturu. Takže, abych to zhrnula, tento předmět, literatura, knihovní procesy a trh, zajímavým způsobem propojoval oblasti knihoven, literatury a knižního trhu a umožnil studentům získat bezprostřední zkušenost s tímto kulturním odvětvím, rozvíjet v sobě kreativitu a řešení problémů a vyzkoušet si projektovou týmovou spolupráci. A nyní ještě stručně k druhému předmětu, což je knižní exkurze. To je povinně volitelný předmět pro bakalářské a magisterské studenty a je zaměřený na seznámení a hlubší porozumění fungování knižního knihovního provozu, literárním fenoménům, souvislosti se službami knihoven, akviziční politikou a marketingem. Výuka je postavena na studiu odborné literatury a diskuzi v hodině a následné konfrontaci získaných poznatků a znalostí z praxí knižního a literárního trhu prostřednictvím exkurze. V rámci exkurze v tomto předmětu navštívili studenti tři literární instituce, a to konkrétně Muzeum literatury, knihkupectví Dvě veverky a nakladatelství Paseka v Praze. V tomto předmětu byla využita metoda simulační výuky formou hraní rolí a diskuzí, badatelská metoda v podobě vlastní rešerše a seminární práce na vybraný literární fenomén a využití přímé zkušenosti v exkurze. Výstupem přímo z exkurze, samotné exkurze, byly reflexe nejčastěji v podobě cestovního deníku, což bylo prakticky většinou ve formě nějaké seminární práce, ale já jsem se pokusila vybrat... Pokusila vybrat nějaké vizuálně zajímavé výstupy, takže tady vidíme první cestovní deník z exkurze, té knižní exkurze. Dále tady je třeba takový zajímavý ručně kreslený komiksový výstup. A tady je poslední vlastně publikovaný na portfolio studentky. Na závěr jsem si teda dovolila uvést citaci z portfolia studentky, která tento předmět absolvovala a vlastně oceňuje vyváženost teorie s praxí a přednáší z diskuzí a zejména největším přínosem pro ně bylo poznat tu práci těch lidí, tu skutečnou praxi a vlastně tu každodenní ty vlastně povinnosti a radosti, co se spojují s tímto vlastně s tím knižním trhem a s vydavatelstvím. A to je teda za mě všechno. Vám děkuji. Děkujeme. Já si chci něco dodat, protože je to trošku její projekt. Tak určitě je to především váš projekt, těch, kteří jste těmi předměty prošli a my jsme si vlastně vyzkoušeli, do jaké míry právě ten rozvoj kreativity a odbornosti pracovat s informacemi a pohybovat se v tom knižním trhu budeme vlastně moci sledovat i na těch nově příchozích studentech navazujícího magisterského studia, kteří třeba knihovnictví v tom předchozím studiu nestudovali. Takže já možná otevřu ještě trošku diskuzi a zeptám se třeba právě Janu vás, protože jste tím předmětem prošla. Jak byste ho vnímala, protože ta prezentace samozřejmě byla objektivní, protože jste vybírala i evaluaci jiných kolegyň, kolegů. Mm-hmm. Ale když byste ho měla vlastně zasadit do nějakého toho rámce kompetenčního rozvíjení budoucího informačního profesionála, který se teda pohybuje na tom široce pojatém prostoru knižního trhu, kulturně kreativních odvětví a knihovnické profese, protože to všechno se tam propojuje. Je to teda něco, co si myslíte, že by směřovalo tady k těm kompetencím?
Určitě je fakt, že mě by asi předtím nenapadlo přemýšlet takhle v těch souvislostech mezi těmi jednotlivými tématy. Takže člověk vlastně získá trošku jiný vhled na tu tematiku. Čili propojení něčeho, co vypadalo, že jsou samostatné disciplíny, dává smysl v nějakých těch výstupech, které vlastně vám umožnili, abyste se nad tím vším zamysleli a tu reflexi vlastně prováděli sami skrze to, co jste zkoumali. To určitě bylo jako užitečné hlavně ty různé aktivizační projektové úkoly, že člověk nebyl jenom tím pasivním příjemcem a pozorovatelem, ale že zároveň sám se jako rozvíjel a vytvářel něco a tím se vlastně učil. Z hlediska náročnosti, jak vám ten kurz přišel náročný, protože těch úkolů a těch výstupů jste představila poměrně hodně? No, tak bylo tam toho docela dost, s tím, že člověk ještě v kontextu jako ostatních předmětů, ale bylo to zvládnutelné, si myslím. Takže předmět opět nasadíme a uvidíme, do jaké míry jeho absolventi třeba budou právě těmi kreativci, kteří potom budou využitelní v takových projektech, jaký představil pan doktor Krčáp, protože se mi zdá, že to je přesně to přemostění, které by to přesně mohlo fungovat. Znám, že ten kurz byl, jakože tam byla nějaká teorie a zároveň nějaký vždycky praktický úkol a tam byla postupně dávkovaná, nebo to byl bloků spíš? Tak bylo to děláno tak, že vlastně tam byla v první asi dvou třetinách spíše ta výuka přednášková, ale od začátku studenti měli zadané nějaké praktické úkoly, to znamená, propojovali si to s tou přednáškovou částí. Poměrně asi brzo, někdy v průběhu půlky semestru, byla ta exkurze, která už vlastně umožnila vstup do toho provozu a do teda knihovny, nějakého typu, ty knihovny střídáme, teď to byla městská pražská, ale můžou to být jiné knihovny. No a v závěru potom to vyvrcholilo tím skupinovým projektem edičního návrhu, vlastně tím edičním, to znamená, aby si prošli všemi těmi částmi toho názvu, toho předmětu. Literatura, knihovní procesy a trh. Takže vlastně to byla taková jako cesta od individuální činnosti k nějaké skupinové práci, na kterou dostali zpětnou vazbu a zároveň to byla ta simulace, kterou jsme tam chtěli dělat. Uvědomili, co to znamená, když teda vznikla nějaká edice nakladatelská, která může vznikat i třeba v nějaké knihovně. Vlastně nakladatelská knihovna, která má edici, takže nebylo to úplně odděleno od toho knihovnického provozu. Mě ještě napadla otázka, jestli ty aktivizační metody nebo podporující nějakou zvídavost a tvořivost, co se tam zmínili, jestli si budete představit, že by se dali jakoby v opačné logice nabídnout jako nějaké prostředky právě pro podporu inovací a zvídavosti už těm lidem, kteří v té praxi jsou, ale aby mohli tu svoji praxi nějakou méně obvyklou formou nahlédnout jinak, nebo možná se to děje. Nevím, ale já úplně, když jsem to poslouchala, tak jsem si říkala, že to by bylo super, kdyby mi někdo takovýhle úkoly zadával i jako mojí práci i mimo to studijní prostředí. No tak, já si dovedu představit určitě nějaké takové ty principy toho hraní rolí, protože tam, když člověk je posazen do nějaké jiné role, než ve které normálně funguje, tak si myslím, že on to může otevřít jinak oči. A když na tu roli, ve které je nějak sazen, dává zpětnou vazbu někomu, kdo v té roli je běžně, tak tam může vznikat brzy moc inspirace a obohacení, protože já se koukám na někoho, kdo někde je ukotven a říkám mu, aha, ale já bych tady fungoval takto. Mně to připadalo, že by to bylo zajímavé z tohohle úkolu. Takže určitě jo. Ty simulace jsou pro tohle strašně fajn. Oni otvírají právě možnost potom té diskuze, reflexe, protože bez toho to není úplně možné tady ty přístupy, takže určitě se to dá uplatit bezpečnější prostředí. Ono se tady hodně mluví o takzvaných učících se komunitách, což je zase nějaký nový pojem. A tohle si myslím, že kdyby se třeba i studentům, jako absolventům potom podařilo někde v té profesi, do které se dostanou, třeba implementovat nebo dát tomu impuls, tak si myslím, že hrozně dobře to podporuje tu učící se komunitu. A tady v tomhle, v těch aktivizačních přístupech já vidím velký potenciál. Zkoušet to už při tom studiu mně přijde, že je to fajn a tohle je určitě dobrá otázka i do té praxe, jak s tím potom jako pracovat, protože ten člověk v té praxi je potom ukotven v nějaké rutině často, nebo není to úplná rutina, ale v takových jako zacyklených různých přístupech a možná to pomáhá
něco udělat jinak, nabídnout jako řešení z nějakého jiného úhlu pohledu, takže ano. Tak jo, tak jestli není žádná otázka, tak Janu velice děkujeme za reflexi tohoto předmětu. I pro mě to byla celá velká zpětná vazba. A končím tím pádem odborný program dnešního prvního konferenčního dne.